Takže čaute lidi, tady vás zdravím u dalšího videa a dneska se tady podíváme na hru Modern Combat Battle 5. Je to vlastně hra, ve které tam jde o to, že musíte zabít nepřátele, nebo když si v tom game modu nastavíte team battle, tak samozřejmě ty nepřátele. Ale já si teďka dám ten tým na týmy a vlastně vám ukážu, o co tam jde a vlastně co tam všechno můžete dělat. Takže počkáme, až se nám to načte. Tak tady si můžete vybrat zbraně, jak můžete vidět, že už jsem to trošku hrál. Tady mám 2050, no, takže já si teda nastavím asi tady na to. Víte, to je moje nejlepší. Mám tady takový zaměřovač, nebo jak se tomu říká. Tak. Tady. Jsem netrefil. Tady je jeden. Jo, ne, to byl spoluhráč, dobře. Jo, pozor, jdeme do plného. Jo, a ještě když přijdete takto k němu, zmačknete Ečko, tak ho můžete zabodnout nožem, to bere na jednu ránu. Jo, tak já si půjdu. Když jsem ho trefil do hlavy, do mě trefil. Tady tento. Můžete si ještě takto měnit tady na headshot. Jsem mu dal a normální zbraní. No, to jsem si měl změnit. Změníte si zbraň, pokud nemáte myš, tak si to můžete změnit kvéčkem. A pokud máte myš, tak si to můžete na tom kolečku změnit. A mně se to líp mění na tom kolečku, nebo no, také rychlejší. Tady potom, když tady se podíváme, jsme nejhorší, jsme zabili 2 lidi a 3krát jsme umřeli. Už teda není zase moc dobré. Ty mě mohl vidět, a hlavně do mě mohl střílet, když já jsem ho neviděl. To nepochopíte. Jo, potom když tady zmáčknete toto, tak tady můžete střílet zkus. Třeba když kdo do vás střílí, tak to netrefí. A tak to se zase blbě míří, jo. Gčkem a házíte granáty, už je konec. Tady se vždycky ukážou tři ty nejlepší. Tady toto je první, tady kolik zabil, jakou má zbraň a jaký má armor, tady toto je druhý nejlepší armor. Tady tento zabil 10, tento 9. Tady máte ještě ty bedny, ty si potom ukážeme. A za to dostáváte nějaké věci. A já se nestihnu. To vám ukážu další hru, že tam můžete ještě a můžete ještě dávat, jak kdyby kterou chcete mapu, ale tady tato je zrovna dobrá, takže to nějak nevadí. Tady to nedá. A už si dáme, tak teďka zkusíme. Teďka vám chci ukázat tu brokádu. Takže tady, jak vám to střílí, tady toto střílí ta brokáda a tady toto střílí tady toto. Taky granátové. Takže můžeme jít. Nechápu, jak tady toto může být těžší, ale
Dobře. Tak, potichoučku. Potom ještě takto se můžete klepnout. Co vám neřekl? Tak já si to asi změním na... tady na to. Další hru to zkusím dát na snajperku. Dostal jsem 60%. A pozor! Headshot. Dobré, tady nikdo není. A ty jsem tady je někdo. Pozor, jde do mě. Tam. Takové schrabácky. Pozor, bude tady na kraji, ne? Nikde. Dva dokonce. Jednoho jsem zabil, ten druhý mě zabil. Jsem si zrovna musel měnit to zásobník. Počkat, oni byli tady. Se mi nepovedlo. Takže prohráváme 16-11. Musím hodit takto granát. Ještě pomocí, teďka nevím, jo, Tčka můžete si měnit ty. Tak jednoho jsem zabil, ale tady jo, tady mají to, ten samopál malej, který je úplně dobrý. Tak, já jsem ho zničil. A tady mě... No, tak toto můžete udělat, když zmačnete to Ečko. Jsem vám chtěl ukázat. Teďka vám to zkusím ukázat. Hop, tak. Ne. A teďka, když zmačknete Fko, tak. Můžete vzít jeho zbraň. A i oni vaši. Logicky. Toto není špatná, jenom že se dlouho nabíjí. Já jsem zrovna neviděl, kolik tam mám nábojů. Tak. Já si tady půjdu, no jsem zapomněl vám ukázat tu snajperku, že jo. Nevadí. Snajperka, no, ta si každý nazví, jak padá snajperka. A teďka vám ji ukážu. Mám takovou pokročilou snajperku, tady mám nějakou šítku. Takže takto pravým tlačítkem zaměřujete a levým střílíte. Snajperka bere na jeden zásah, na jeden dobrý zásah. Pane. On tady hodil minu. A tak to můžete zapíchnout. Když je samozřejmě u vás. A někdo dostal snajperku. Tak toto jsem vám ještě neukázal. Toto je docela ne nějaká extra dobrá zbraň, ale jakože by zase nějaká špatná byla, to se taky nedá říct. Tady s touto zbraní jsem jednou a mi strašně dobře hrálo. A teďka už jsem dostal nějakou lepší zbraň. A to je moc pomalé. Tady jde vidět, že profi to je vylepšené MK2, podle mě se nepletu. A tady, dostaneme ho, ne. Nedostal tím. Jo, tady se ještě ukazuje jeho. Ježíš, já si nevšiml, že jsou proti nám, a tak proč mě spavní tam někde, kde plno proti hráčů. Nepochopíte.
Šup, dobře jsem ho dostal. Počkat, ten někdo bude určitě. Jo a tady, jak je ten znak, tak tam se vám vlastně ukazují, jak on se jmenuje. Jo, aha, to je můj, tak dobře. Jo, no, to se asi laglo. Trošku více to laguje, když mám ještě tu. Tyjo, škoda, že tady nejsem já, ale abyste tady byli a i když jste lepší než oni, tak musíte vyhrát. Ale to bylo celo. Hodně vyhráli. A jo, napište mi když tak do komentářů, jakou byste chtěli další hru, jestli chcete tady tuto, jestli vás to bude bavit, nebo jestli chcete nějakou další hru, nebo třeba můžeme ještě natočit vodko War of Tanks, to ještě dneska možná natočím, nevím, záleží jak to stihnu, nebo dneska bychom správně měli jet na lyže, takže nevím, jestli to stihnu. Ale možná potom to natočím to video a ještě to tam asi dám na to. Tak, můžeme dál hrát teďka. Ukaž mi jsme na které, no tady to blbé, no tak ze začátku si dáme toto, to si skoro vždycky dávám ze začátku, aby jsme, tady jsou takové běže, tady na mapce máte, kde jsem já, tak tam, kde jsou také ty schody, to asi nejde vidět, když vám nemůžu to ukázat myškou, nebo myška tady není, nebo jako je, ale teďka to nejde vidět. Pojď kamarád. Cože? To mě zabil, no tak dobře, tak sniperku si asi nedáme. A jdu dále. A tam je někdo, to je ten kterého jsem chtěl zabít. Tady toto, co on má na zádech, teda na ramenu, to je hodně dobrá věcička, to vlastně střílí za vás. Někdy, když to použijete. Když mě to... Ale nebere to nějak extra. Pomoc. A jo, potom ještě jsme si mohli natočit draft, teďka už to hodně lidí natáčelo. Nechci jako být copyright, ale ta hra je jako nějak hodně dobrá, už jsem ji sice hrál, ale nevím proč, ale nechtěl jsem to tam uložit, takže nevím, co se tam stalo. A tak to se stává, když vám to prostě nejde uložit. Nebo jako mě se to tam chtělo uložit, ale nechtěl jsem to potom spustit, vždycky mě to tam vyhodilo. A teďka jsem si 2 dal. S pomocí ostatních samozřejmě. Headshot. O, další. A sniper. Čo říkal, že ta sniperka tam bere na 1 ránu, podle mě všude by měla brát, možná do nohou nebere, ale tu sniperku jsem hodně používal, tady kempuje. A potom ještě Agario bychom mohli to zahrát. Taky dobrá hra. Nebo dobrá hra. Viděl jsem to jednoho youtubera, kterého jsem sledoval. Tak od něho jsem to viděl, tu hru. Tak bychom to taky mohli zahrát, záleží, jak vás to bude bavit. A teďka, jak jste viděli,
Co do mě teďka střílelo, to nebyl on, tam ještě do mě střílela ta jeho věcička, do kterého jsem střílel, co měla v rádech. To mě právě, že to byl věcičku. Tak ještě tady to zabiju, dostanu 25, 50. A do mě sravnu. I tento, možná, že se to seká trošku. Nevím, jestli se to bude sekat. Bo jestli ne. Tak jeden, druhý. Pojď, yes. Sundal jsem ho, teďka tady chvilku počkám. Se mi nedělají životy. Životy poznáte podle toho, jak červenou máte tu obrazovku na těch okrajích. A nejsme zase v topce. Je možné, takže tady toto video by to měl být konec, takže dejte určitě like, komentář a určitě to sdílejte. Takže čaute.